Ahoj, jmenuji se Gabriela Kratochýlová a mé soutěžní číslo je 7. Gabi, jak se cítíš jako jediná krátkovlasá v české Miss? No rozhodně je to velká legrace, jelikož to poslouchám od rána do večera. Nepřemýšlela jsi o tom, že bys si nechala naplést vlasy? Ne, to určitě ne, já jsem ráda za ty krátké. Hodně si cestovala, studovala si i v zahraničí. Co ti cestování nejvíc dalo? No, určitě to byly zážitky, ale samozřejmě jsem se naučila jisté zodpovědnosti, samostatnosti a vždycky jsem si pak vážila toho, co se mi dostalo. Já jsem vždycky měla velmi blízko k dětem, jsem v současné době dvojnásobnou tetou, takže bych chtěla pomáhat právě jim. Na co rozhodně nezapomeneš, pokud vyhraješ českou Miss? Na moment korunování. Na moment, kdybych dostala korunku na hlavu. Brečela bys? No, jak se znám, nejspíš ano. Já se asi nejvíce bojím, že bych ztratila to, jaká jsem svým způsobem. To, když si někdo řekne, to je naše Gáby, tak kdybych ztratila to, tak to by mě mrzelo. Máš se ty i tvůj přítel změnit na nějaká zvířata? Jaká to budou a proč? Řekla bych třeba labutě. O nich se říká, že spolu vydrží na celý život a jsou si věrný, tak to bych byla ráda. A jak dlouho jste s přítelem? Zatím jenom jsme v začátcích, zatím je to ta zamilovanost, takže možná ještě ta naivní zamilovanost, ale já v to věřím. Já si myslím, že ještě se nestalo, že by dívka s krátkými vlasy vyhrála korunku, tak bych byla ráda, kdybych byla já ta první.